Marceli, potkáváme se tady na benefičním koncertu na Vlně pomoci, tak co ty znáš konkrétně někoho, koho právě povodně postihly? Neznám určitě, ale o této situaci jsem samozřejmě věděl, co se dělo a moc mě to mrzí a moc jsem rád, že můžu být součástí téhle krásné akce a že budeme pomáhat. Dneska tady vystupuje mnoho umělců, tak těšíš ty se konkrétně na někoho nejvíc, až ho uslyšíš? Já se těším na moji kolegyni Lucii Bikárovou. A jinak, koho si třeba z české scény poslechneš rád? Já miluju Terezu Maškovou. Ona to teda ví, ale moc tě miluju. Miluju Terezu Maškovou a Adama Mišíka, Sofiána, Bena Kristová. No a co ty teďka chystáš hudebně nového? Co chystám? Právě budeme dělat duet s mojí kamarádkou Lucie Bikárovou, bude taková hezká, romantická, až bych si dovolil říct, italská balada. A co třeba s bráchou, nechystáte nějaký duet? Já vím, že on teďka bude mít to autočko, Auto University. Ano, správně. Tam mimochodem budu dělat předskokana, tak se na to těšíme, už chystáme choreografie a tak dále. Každopádně s bráchou už máme tolik projektů, že si od toho dáme trošku pauzu. Ty jsi právě dorazil s Luckou, já vím, že vy jste měli nějak začátkem roku nehodu, já jsem tě od té doby nikde jako nepotkala na akci, mě by zajímalo, máš třeba teďka problém sednout do auta, nebo tě to úplně opustilo, takový ten strach? Jakože ty delší cesty, když třeba jezdím na koncerty, třeba Ostrava a tak dále, tak jsem šíleně ve strachu prostě celou tu cestu, úplně tak. Akor, když jezdí se mnou můj manažer, který vlastně řídil i v den nehody, tak ho vždycky upozorňuji, soustřed se. Jako zanechalo to ve mně takový ten pocit, ale jenom večer, když jezdím, to je zvláštní. No. A ty osobně právě i řídíš? Neřídím a měl bych už začít řídit, protože se chystám dát řidičák, ale nějak mám takový pocit sobě, že ještě není ten správný čas, abych začal dát řidičák. Ale tak to brzy nastane. Doufám, že jo, jako já řídím, já dobře řídím. Ještě se musím zeptat, teďka se vlastně pořád řešila kauza s tvým bráchou. Co ty si vlastně říkal tomu, že vyplula ta pravda na povrch? My máme společný podcast s bráchou, kde se k tomu oba vyjadřujeme úplně do detailu. I Honza se tam vyjadřil tak, jak ještě nikdy v žádném rozhovoru, tak jestli můžu doporučit, pusťte si náš podcast a tam se to dozvíte. Máte v plánu takhle rozvíjet ten podcast nějak dál, věnovat se třeba nějakým jako tématům hudebním a tak? Určitě, máme tam spoustu tématů a třeba právě ta kauza s tou Moukou, co se stalo mýho brácha. Bráchy, kauza s AZ Quizem a řešíme tam úplně všechno. No co ty hejty s tím AZ Quizem, už to aspoň ustalo. Ty jo, no víte, co je hustý, že já potkávám lidi, kteří mi říkají, že to bylo dobrý. Že to bylo dobrý, že jste zasmáli. No, jako zasmála jsem se taky. Taky jste zasmála, no, tak jsem rád, no. Já jsem tam šel do toho s tím, že se chci pobavit já a že chci pobavit lidi. Samozřejmě se našli i taci, kteří říkali, že jsem hloupej. Nemůžu říct, že s nima nesouhlasím, protože jsem opravdu nedokázal odpovědět skoro na nic. Ale já prostě, jak říkal můj brácha, taky mi nejsou vůbec blízký jako témata historie a bůh ví čeho, no. A začal jsi třeba doplňovat nějak ten všeobecný přehled? Měl bych, ale jestli jsem začal, tak zatím ještě ne, nemám čas. No a když jsme vlastně u tady těch show, tak lákala by tě účast nějaké jako jiné reality show, ať už to je jako Vědomostní, nebo i třeba Survivor? Já radši zůstanu doma. Survivor, abych nepřežil v Survivoru, protože jsem kuřák. A já bych se tam zbláznil, takže, ale jinak bych to chtěl zkusit, že by mě bavily ty hry. To si myslím, že bych nebyl tak hloupý jako fast od kvízu.